Malou ochutnávku ze světa velké opery připravil pro hosty v Císařských lázních soubor, jehož jméno připomíná jižní kraje. Morris Ensemble, čtyřčlenné těleso poskládané ze slovanského šarmu a protknuté jižním temperamentem. V roli operní divy se představila Michaela Kapustová, mezosopranistka, jejíž hudební kariéra roste s každým rokem. Je solistkou Národního divadla v Praze, Brně a v Plzni. Svým hlasem potěšila i posluchače v Japonsku nebo v rámci světoznámého operního festivalu Glyndebourne on Tour v Anglii. A na konti má již jednu nominaci na cenu Thálie. Na kytaru ji doprovázela Soňa Vimrová, žačka profesora Štěpána Raka, jednoho z nejvýznamnějších kytaristů u nás. Trochou jižního temperamentu a hrou na francouzský nástroj Mirecord okořenil koncert violončelista Bledar Zajmy, koncertní mistr orchestru Opery Národního divadla v Praze, který se může pochlubit bohatou koncertní činností na třech kontinentech a ve více než 30 zemích světa. A z Albánie je i čtvrtý člen tohoto tělesa, vynikající klavírista Eli Prifty. Spolupracovník České filharmonie, Symfonického orchestru Albánského rozhlasu nebo Varnsdorfské komorní filharmonie. Kromě toho pedagogicky působí na Univerzitě Karlově nebo Univerzitě umění v Albánské Tiraně.